My postupně procházíme první list Korinským a věřím, že máte s sebou své Bible. Nalistujte spolu se mnou text, který bude tím stěžejním textem, ve kterém se budeme krásně podrobně vnímat, rozebírat, hloubat, zkoumat, přemýšlet, rozjímat nad ním. Bude to tedy první list Korinským a dnes to bude 15. kapitola, to pokračování, a budu číst 4 verše. Tedy první list Korinským, 15. kapitola, první 4 verše. A tam čteme tedy toto slovo. Připomínám vám, bratři, evangelium, které jsem vám zvěstoval, které jste přijali, v němž stojíte a skrze něj jste i zachraňování. Držíte-li se ho tak, jak jsem vám jej zvěstoval, ledaže byste uvěřili nadarmo. Předal jsem vám především to, co jsem také sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem a byl pohřben a třetího dne byl vzkříšen podle písem. Ano, Hospodine, moc si děkujeme za to, že dnes jsme mohli číst tvé slovo. Máme milost se modlit, přemýšlet, rozjímat, chválit tě. A tak prosím i já v tuto chvíli, aby si shlédl na mě, abych správně vykládal tvé slovo, a na všechny posluchače, aby jsme správně pochopili a přijali takto tebou dané slovo skrze apoštola Pavla bratřím a sestrám v korinském sboru. Ať je tobě na slávu všechno to, co bude dnes z tohoto místa znít. Chvála tobě za to. Amen. Amen. Pokud jsme dávali pozor, tak ta 15. kapitola je další oddíl, který jsme četli, a začíná se naprosto nové téma. My v tom postupném procházení prvního listu Korinským, tak vlastně od toho 12. kapitoly, byla to 12., 13., 14. kapitola, apoštol Pavel řešil ty duchovní dary. Vůbec víme, sbor Korintu, mnohé neřády, apoštol Pavel tak velkou část toho dopisu věnoval tomu podrobnému rozebírání, kdy nechtěl, aby byly nevědomosti, co se týče duchovních darů. A tedy pokračuje dál a dnes jsme v tom novém téma. Pavel tedy řeší jeden teologický problém. Právě ohledu s důrazem na vzkříšení. To je to téma 15. kapitoly. Ohledně vzkříšení Pána Ježíše Krista, ale vůbec ohledně vzkříšení jako takového. V korinském sboru tedy zřejmě nepopírali posmrtný život. A vnímejme, korinský sbor byl v tom centru nebo nějakým způsobem těch mnohých náboženských směrů, uctívání model, a zároveň nějaká ta filozofie řecké, římské kultury tam přicházela. Jestli si vzpomínáte, když jsem i o tom mluvil, že ten dualismus nebo ten gnosticismus, co všechno přicházelo do toho vlastně světa, ze skrze svět, a potom se to vnášelo i do církve, kdy vlastně se říkalo, tělo bylo chápáno jako něco zlého, hříšného, a duše, duch, to bylo něco svatého, čistého. A v tomto smyslu pro ně pochopitelně v té filozofii, té světské, byla smrt vnímána jako osvobození od toho těla, toho hříchu. Z toho vězení, kdy duše, která je pro ně byla svatá, tak byla vězněna tím hříšním tělem. A proto smrt vnímali asi, ale takové vysvobození. A potom ta otázka vzkříšení v těle, opět navracet se do těla? Takže než se apostol Pavel dostane k samotnému problému, tak pochopitelně Pavel, jak jste si jistě všimli, začíná od základu, kdy pochopitelně ukazuje, že je to samotná církev, samotní korinští, kteří uvěřili evangeliu a oni byli spaseni. Také poukazuje na to, že a bude dávat důraz nad samotného Pána Ježíše Krista, který on byl vzkříšen, který je potvrzován i na základě písma,
Pak jsou samozřejmě, dále budeme číst očití svědkové vzkříšení Pána Ježíše Krista v těle. A také sám apoštol byl očitý svědek, kdy viděl Pána Ježíše Krista. A pak je to takové to společné poselství evangelia, které bylo hlásáno a potvrzuje se ta skutečnost, pravdivost vzkříšení. A my jsme v našem textu tedy četli zvláštní slovo. Připomínám vám, bratři, evangelium. My víme, že apoštol Pavel, když připomíná, tak připomíná, ono se to dá přeložit také jako oznamuji vám. Stejný tvar stejného slova potom čteme na jiných místech, kdy oznamuji vám, že žádný, například 1. Korinským 12.3, oznamuji vám nebo připomínám, že žádný, kdo mluví v duchu božím, neřekne Ježíš proklet a nikdo nemůže říct Pán Ježíš jedině v duchu svatém. Opět připomínám, oznamuji vám. A nebo také čteme stejný důraz v listu Galackým v 1. kapitole. Oznamuji vám, bratři, že evangelium, které jsem vám zvěstoval, není podle člověka, neboť jsem je nepřevzal, ani jsem mu nenaučil od člověka, ale skrze zjevení Ježíše Krista. Úplně stejný důraz. Oznamuji, připomínám vám evangelium. Dokonce i v tom listu Galackým tady čteme jasně, že původ evangelia jako takového, to nebyl sám apoštolem Pavel, který by byl původcem, autorem evangelia, ale pouze ho převzal skrze zjevení. Pavel tímto slovem, dá se říct, navracel srdce, můžeme říct pohled bratří sester v Korintu, vůbec celého sboru skrze evangelium, opět na to přemýšlení, na ten pohled zaměření na samotného Pána Ježíše Krista. Víte, ono je to nebezpečí, že taková aplikace je možná pro dnešní den. My můžeme přicházet k Božímu slovu a náš pohled může být na různé oblasti, ale náš pohled by vždycky měl být skrze Pána Ježíše Krista, skrze Boží slovo, skrze evangelium na ty dané oblasti. Ne mimo evangelium, ne mimo Pána Ježíše Krista, ale vždy skrze Pána Ježíše Krista. A tak, co jim připomenul? Pavel jim připomenul, že zvěstoval evangelium. Pavel jim evangelium zvěstoval. A tak to jim připomíná tu skutečnost, ano, že když u nich byl, a nevím, možná si vzpomenete, nespomenete, na začátku, když jsme začali a vstoupili do probírání prvního listu Korinským, tak jsem říkal, že apoštol Pavel u nich sloužil, a my se to dočneme potom pochopitelně ve Skutcích 18. kapitole, kdy právě na té druhé misijní cestě přišel do Korintu a v té 18. kapitole přesně čteme, jakým způsobem, kdy, jak sloužil. A sloužil u nich 1,5 roku. Řekněme krátký čas. Ale ani v tomto krátkém období, v tomto krátkém čase, jim nezamlčel tu úžasnou zvěst o vůbec o životě, díle samotného Božího syna, Pána Ježíše Krista, vůbec to dílo na Golgatském kříži, tu smrt a pochopitelně jeho vzkříšení v těle. Pavel ani v tomto dopise nepřináší nic nového. Já vám pouze připomínám, že jsem vám zvěstoval evangelium. A všimněte si, že Pavel dává tento důraz, protože i v tom prvním verši je toto slovo, i v tom druhém verši je toto slovo. Já jsem vám zvěstoval evangelium. A stejně potom i v 2. Korinským 11. kapitole 7. verši se dočteme, že jim zvěstoval evangelium. A dokonce jim zvěstoval evangelium zadarmo. On sám zadarmo dostal, proto zadarmo i dával, zvěstoval. I když my víme, že hodeně dělník své mzdy, a tak už to i v té 9. kapitole předtím napsal, když hlásám evangelium, není to má chlouba, je to pro mě nutnost. A běda mi, kdyby ho nehlásal, pokud ho činím z vlastního popudu, mám odměnu, pokud ne, je mi svěřeno správcovství. A my víme, že apoštol Pavel to nečinil, nehlásal, nezjistoval z vlastního popudu, ale Bůh skrze Ducha Svatého ho vedl, aby byl zvěstovatel. A víme, co je mu tedy odměnou, abych při své službě předkládal evangelium zdarma, abych nevyužil svého práva, které mám v evangelium. A pro Korinské to tak bylo, že skutečně měl na to právo, ale vzdal se, aby jim nebyl kamenem úrazu. A my víme, že skutečně Bůh Pavla poslal k tomu, aby byl jeho nástrojem zjistování, vyhlašování, můžeme říct taková proklamace, sdílení evangelia. A to jak v tom veřejném způsobu,
ale i tak v tom osobním způsobu, v těch osobních setkáních. A my víme, že apoštol Pavel ze začátku přišel a chtěl primárně zjistovat evangelium Židům, ale když byl odmítnut, tak ze synagogy odešel vedle a zvěstoval tedy i pohanům. Proto byl apoštolem vůbec pohanů, jak byl Petr apoštolem Židů, tak apoštolem pohanů byl apoštol Pavel. Ale my jsme v tomto dnešním textu také četli to a my dostáváme tady odpověď. Všimněte si, co konkrétně jim apoštol Pavel zjistoval. Co konkrétně jim předával. Jakoby trošičku přeskočím. Co je dnes obsahem vůbec evangelia? Když by se nás někdo zeptal, dobře, tak mi řekni evangelium, co je obsahem evangelia? Tak my to právě čteme v tom třetím a čtvrtém verši, že? A všimněte si, apoštol Pavel předtím, než tomu přichází, bylo to to, co Pavel na prvním místě předně sám osobně přijal. Pavel nepředával něco, co by sám nepřijal. Víte, jak by asi hleděl Bůh sám na to, kdyby někdo kázal evangelium, kdo by ho sám osobně nepřijal? Jak by na to asi hleděli lidé, kdyby člověk kázal evangelium, které sám nepřijal? Víte, to by bylo stejné, jako kdybychom chtěli zdůrazňovat nějakému člověku, víš, ono je důležité chodit k zubaři na pravidelní kontroly. A potom by otevřel takový člověk ústa, aby měl samý kas. Proč? Protože za prvé si nečistí ty zuby a za druhé nechodí na ty pravidelné kontroly. Jinými slovy, druhého nutíš do něčeho, co ani sám nevěříš, to, co říkáš. Je to jako, kdyby člověk volal, odvraťte se z tohoto zvráceného hříšného pokolení skrze víru. A řečník by sám byl ve stavu nevíry a nedůvěry v Pána Ježíše Krista. Lidsky řečeno, bychom mohli říct, jako kdyby člověk chtěl doporučovat nějaký produkt, je to naprosto lidsky řečeno, jako kdyby člověk chtěl doporučovat nějaký produkt, nějaký vyvyšovat nějaký produkt, jak je úžasný, jak je dokonalý, jak je skvělý, by ho vychválil, tu úžasnost, ale člověk by to nikdy sám nepoužil ve svém životě, na svém životě. Pavel ale Korinské ujistil, že jim předal to, co také sám přijal. A co tedy přijal? To je právě ten obsah evangelia. Osoba a dílo Pána Ježíše Krista. Není samozřejmě jiné evangelium. Potom to čteme v listu Galackým. A tedy je jasné, že Kristus zemřel za naše hříchy. Tady vidíme ten důraz, tu zástupnou smrt Pána Ježíše Krista. A všimněte si, podle písem. A ta druhá věc je, byl pohřben a třetího dne zkříšen. Opět důraz na fyzické pohřbení a také na fyzické zkříšení Pána Ježíše Krista. Opět důraz na to, že smrt ho nemohla udržet, protože on nebyl hříšný, pouze byl hřích připočten. On vzal naše hříchy. A všimněte si opět, podle písem. Jak jste si jistě všimli, tak Pavel dává a odvolává, dává důraz na to, že se to všechno stalo přesně podle písma. Tedy obsah evangelia není něčím, co by sám si vymyslel, jak už jsem říkal na začátku, ale šlo o to, co Bůh předem slíbil, co jinými slovy bylo zaznamenáno skrze proroky, skrze boží muže, který byli vedení božím duchem, který zapisovali boží věci. A víme, že písma znamenají písma starého zákona, tedy starý zákon. A ono se to také stalo. To velice důležité je to potvrzení. Je to důležité pro víru, pro vůbec pravost, pravdivost, jistotu. Vůbec tu jistotu, o čem apoštol Pavel v tomto oddíle teď mluví a o čem chce mluvit. Je to důležitost, pravost té víry vůbec ve vzkříšení samotného Pána Ježíše Krista, ale potom i vzkříšení všech lidí po smrti. Existuje a bude vzkříšení. Tedy není důvod pochybnosti o vzkříšení člověka, který bude každý z nás, ať už je věřící nebo ne, bude vzkříšen v těle z mrtvých. Pakliže zemřel fyzicky. Pakliže Pán do té doby nepřijde a nevezme si ty své, že?
Tedy hned samozřejmě na místě otázka, když to jsme četli podle písem, správný biblista by hned měl v tu chvíli přemýšlet, dobře, ale kde v písmu to teda čteme? Písmu starého zákona, že? Protože my nemůžeme, je tam odvolávka. A kde tedy čteme tyto texty? Které texty starého zákona nám to tedy potvrzují, tyto skutečnosti? My samozřejmě ve starém zákoně čteme, a mnohdy je to pro někoho nesrozumitelnější, ty mnohé přinášené oběti. Víte, ale ten největší důraz starého zákona na samotného Pána Ježíše Krista je právě ta oběť, která byla každoročně obětovaná, ten beránek na svátek, jako oběť smíření. My to čteme v Levitiku, 16. kapitole, a také potom čteme pochopitelně ten mesiánský text. Věřím, že to znáte z Izajáše, 53. kapitoly, kdy tam přesně víme, že byl potrestán a jeho šrámy nás uzdravili, jako nevinný beránek a tak dále. Všechno to je odvolávka na samotného Pána Ježíše Krista, tedy Levitikus 16, naplnění na Kristu a potom Izajáš. A tak je to samozřejmě, to byla otázka smrti. Ale kde potom čteme o vzkříšení po třech dnech? Kladli jste si někdy i tuto otázku? Když je odvolávka na písmo, kde čteme o vzkříšení po třech dnech? Tady víte odkaz na proroka Jonáše. Na něj se odkazoval i sám Pán Ježíš Kristus, když čteme Matoušovi Evangelium 12. kapitoly 38 a 41, tehdy mu některý z učitelů a farizeů řekli, učiteli, chceme od tebe uvidět znamení. Od ním však odpověděl, pokolení zlé a cizoložné vyhledává znamení, ale znamení mu nebude dáno, kromě znamení proroka Jonáše. Vždyť jako byl Jonáš v břiše velké ryby 3 dny a 3 noci, tak bude syn člověka 3 dny a 3 noci v srdci země. Nyní všichni muži postanou na soudu s tímto pokolením a odsoudí je, nebo učiní pokání na Jonášovo kázání. A hle, je zde někdo větší než Jonáš. A my víme, že kdo byl před nimi ten větší. Byl to sám Pán Ježíš Kristus, který také byl 3 dny a 3 noci v hrobě. Tedy samotný prorok Jonáš, ten předobraz na samotného Pána Ježíše Krista. Ale my také čteme Žalm 16, kdy na toto se odkazuje dokonce sám Petr při svém kázání o letnicích, kdy vznikla církev a ve Skutcích 2. kapitole 25-28 se na to odvolává, že Pán Ježíš Kristus byl skutečně vzkříšen. A my právě v tom Žalmu 16 od 8. verše čteme, stále si stavím Hospodina před sebe. Když je mi po pravici, nepadnu. Proto se mé srdce raduje a má sláva jásá. I mé tělo bude přebývat v bezpečí, neboť mou duši nepřenecháš pod světí. Jinými slovy, nezůstane v podsvětí. Nedáš svému věrnému spatřit jámu. Dáváš mi poznat stezku života. Hojnost radosti je tvá přítomnost. Ve tvé pravici je věčné blaho. Nejsou úžasný tyto texty, které jasně potvrzují, a věřím, na to se odvolává apoštol Pavel. A to není jediné místa. Jsou jasnější, ale potom jsou ještě na studium další texty, které ukazují a potvrzují umučení, smrt a zároveň vzkříšení Pána Ježíše Krista. V kontextu toho, tedy o čem tak Pavel dál píše, ta obhajoba vzkříšení Pána Ježíše Krista, ono to bylo velice moc důležité, právě to připomenutí. Víte, ono by nedávala smrt vůbec zvěst Evangelia a vůbec víra v Pána Ježíše Krista, ono by to nedávalo smysl bez vzkříšení. Zkuste si představit, že by nebylo vzkříšení. Tak by jsme byli naprosto stejní jako mnohé jiné náboženství a sekty. Jejich hrdina, jejich vůdce žil a třeba i měl dobré myšlenky, ale zemřel a konec. Znamenalo by to následovat mrtvého Krista? Znamenalo by to, že bychom se modlili skrze Pána Ježíše Krista, který není živý, přimlouvat se k Bohu? Následovali bychom ho jeho smrti a bez vzkříšení? Znamenalo by to, že by to byl mrtvý spasitel a mrtvý spasitel nemůže nikoho spasit, nikoho zachránit. Uvědomujeme si, kdyby někdo zpochybnil vůbec vzkříšení
jako takové, anebo vzkříšení osobně Pána Ježíše Krista, tak je to veliký problém. A tak všimněte si, že i pro člověka, a v tomto případě šlo o Korinťany, že oni, když slyšeli zvěst Evangelia, a dostáváme se zase zpět, tak to byl Pavel, který potvrzuje, že korinští Evangelium přijali. Vy jste Evangelium přijali, korinští. Víte, ale tady nejde pouze o to Evangelium slyšet. Samozřejmě slyšení Evangelia je důležité, protože mnozí se dnes domnívají, a je to zvláštní, co se teď rozšiřuje, že si myslí, že je možné uvěřit v Pána Ježíše Krista i bez slyšení Evangelia. Kdy jenom řekneme o světlu, o tmě a ty si už to domyslíš, co tím myslím. Bez slyšení Božího slova to ale není možné. Není možné. Potřebují lidé slyšet Evangelium. A když je hlásané Evangelium, když je zvěstované, tak čteme jasně na mnohých místech ten důraz mít uši k slyšení. Protože si uvědomme, že podle toho také platí, že ne každý, kdo má uši, a mnozí mají uši, nemají uši k slyšení. A skutečně to je tak. Kolik kdo dnes lidí si poslechlo, pouze poslechlo, přitom Evangelium jako by vůbec neslyšeli, jako kdyby neznali tuto zvěst Evangelia. A přesto, že Evangelium poslouchali, dodnes jsou mnozí, kteří nepřijali, neuvěřili v Pána Ježíše Krista. Neměli uši k slyšení, jenom poslouchali. A šlo to jedním dovnitř a druhým ven. A je to moc důležité, protože jiné Evangelium určitě není. Jiná zvěst určitě není. Tak to potvrzuje Pavel v listu Galackým. Jako jsme řekli dříve, i nyní vám říkám, jestliže vám někdo zvěstuje jako Evangelium něco mimo to, co jste přijali, vy jste Galačtí už přijali, také přijali, všimněte si. Tak jestliže někdo zvěstuje jiné, to, co jste již přijali, tak budíš proklet. Anatema. Pavel potvrzuje tu Boží milost, že vy Korinští, vy jste nejenom tu zvěst Evangelia slyšeli v té době, když jsem tam byl, ale vy jste také ji přijali. Stejně tak, jako mnozí z nás jsme slyšeli Evangelium a z Boží milosti jsme mohli přijmout Evangelium. Ale tady to nekončí, všimněte si. Korinští dokonce Evangeliu na něm také stojí. Apoštol Pavel pozbuzuje a ukazuje, že oni samotném Evangelium, oni na něm stojí. Není to pozbudění? Co to znamená stát vůbec na Evangeliu? Víte, znamená to být ukotven. Stát znamená stát, jak pravou nohou, tak levou nohou. Prostě být ukotven. Být na těch základech. A v tomto případě tady jde o důraz na to tělesné vzkříšení z mrtvých. Na něm musí stát, že Pán Ježíš Kristus vstal z mrtvých fyzicky. A stejně to čeká jednou každého z nás. V tomto smyslu pak to znamená stát v Evangelium, nespoléhat se na to, že bych vlastním úsilím dosáhl to, co Bůh očekává. Víte, ano, 99% náboženských směrů přichází s důrazem na to, co musí člověk sám učinit. Musíš udělat tohle, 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 tohle. A když to vykonáš, tak si usmíříš Boha a tak budeš dostatečný, aby tě Bůh přijal. Ale všimněte si, my skrze Evangelium, skrze něj vidíme to, co ne člověk má učinit, ale to, co Bůh učinil v Pánu Ježíši Kristu. To, co Bůh učinil v Pánu Ježíši Kristu proto, aby člověk byl smířen skrze Syna Pána Ježíše Krista s Bohem Otcem, aby jsme mohli být schopni přijít k té svaté osobě Boha samotného. A stát v Evangeliu znamená samozřejmě nespoléhat na sebe, na svou moudrost, na svou spravedlnost, ale spoléhat na Boží moudrost. Spoléhat na tu přičtenou spravedlnost Pánu Ježíši Kristu. Stát znamená být ukotven ve víře. Být si jistý tím, co prozatím ještě nevidím a přesto to mám od Boha zaslíbené a vím, že se to naplní. I když sami jsme nikoho neviděli vzkříšeného, když můžeme říct, nikoho jsme neviděli vzkříšeného a jsou podvody, když se tváří, že někoho vzkřísil někdo. Ale přesto máme jistotu, že Pán Ježíš Kristus byl vzkříšen a i nás to očekává. Stát na Evangelium znamená mít pod sebou ten naprostý základ, na kterém všechno ostatní v našem
proměněném životě stojí. Uvědomujeme si, evangelium je základ. Vůbec Kristus samotný je základ. Tak to čteme v té první kapitole, nebo v Korintským, té třetí kapitole, kdy Pavel říká, podle Boží milosti, která mi byla dána, jako moudrý stavitel jsem položil základ. A vy na něm stavíte. Ale pozor, dávajte si na to, jak na něm stavíte. Jinými slovy, už stojíte, máte ten základ. Ale budujte, ne z těch z dřeva slámy, ale ze zlata, ze stříbra, z drahých kamenů. Vy korinští tomu evangelium v samotném Pánu Ježíši Kristu stojíte. Stojíte. Sami jste tedy důkazem té pravosti vzkříšení Pána Ježíše Krista. Uvědomujeme si i my, bratři, sestry, že jsme byli postaveni na tom neměném, pevném základu v Pánu Ježíši Kristu. Není to pro nás povzbuzení, které i nám bylo zvěstováno. My jsme ho přijali a my jsme se na něj postavili. My nestojíme na kazateli nebo na člověku, ale na Božím slově, na evangeliu. Ale také všimněte si dále. Korinští jsou skrze evangelium, které přijali, na něm stojí, také jsou zachraňováni. A vidíme tam ten pasiv? Ten pasiv je důležitý proto, že oni sami sebe nezachránili. Oni nebyli schopni. Nebo my nejsme schopni ani jeden druhého zachránit. My si to musíme uvědomit i dnes, že nikdo z nás, ani v té době, ani dnes, ani příště, ani nikdy, nikdo z nás, i kdybychom sami sebe možná dali k upálení, nebo cokoliv bychom udělali, nebo dokonce, kdybychom podstoupili kříž, stejný jako Pán Ježíš Kristus, nemůžeme spasit nikoho. I když by nám na někom tak záleželo, aby mohl být zachráněn, aby mohl být spasen, nemůžeme nikoho spasit. Možná bychom mohli zemřít za druhé, ale určitě bychom nevstali z mrtvých, protože sami jsme hříšní. Ale ne tak Pán Ježíš Kristus. Dokonce ani sami sebe nejsme schopni zachránit, vysvobodit, očistit sebe od svých vlastních hříchů a nemůžeme nijak způsobit, aby nám byly naše hříchy odpuštěné a naše svědomí, naše srdce, naše nitro, aby nebylo zatěženo vinou a hříchem. Mnoho lidí si myslí, že se to dá dosáhnout nějakou meditací, vyprázdněním svého mysle a tak podobně. Ale toto není cesta, kterou Bůh ukazuje. Vždyť my víme, že Pán Ježíš Kristus to učinil, když nám všechna provinění odpustil a vymazal rukou psaný záznam, který svým ustanovením svědčil proti nám, který nám byl nepřátelský, odstranil jej z našeho středu tím, že jej přibyl na kříž. To je citace z Koloským 2. kapitoly od 13. verše. A my víme, že to byl právě Pán Ježíš Kristus, to je ta dobrá zpráva. Evangelium je dobrá zpráva. Že byl to Pán Ježíš Kristus, který zemřel za naše hříchy a pak byl zkřížen fyzicky z mrtvých, protože smrt ho nemohla udržet. Proto jedině on a nikdo jiný je spasitelem, je zachráncem, vysvoboditelem z našich hříchů. Je vysvoboditelem od toho spravedlivého Božího hněvu. Od věčného pekla, který očekává ty, kdo jsou doposud se vzdorují. Od toho soudu, odsouzení. A my si musíme uvědomit, že Bůh bude soudit živé i mrtvé. A mrtvé jak? Protože budou zkříšení. Všichni budou souzeni. Živí i mrtví. Ale my věřící jsme o těchto věcí skrze evangelium, skrze Pána Ježíše Krista, od toho věčného soudu. Ochránění. Protože máme prostředníka mezi námi a Bohem. Tím je Pán Ježíš Kristus. Ne, že my sami sebe zachraňujeme, ale jsme od tohoto všeho zachráněni. Proto Pavel i to pozbuzoval. Držíte-li se ho tak, jak jsem vám je zvěstoval. Vy sami se máte držet toho, co jsem víš vám zvěstoval. Neříkám nic nového. Držíte-li se tak, jak jsem vám ho zvěstoval. Ale tady je zároveň určitě jedno varování. Všimněte si. Držíte-li se evangelia, jak jsem vám to zvěstoval? Ale tady je odkaz samozřejmě, že oni samozřejmě nemůžou nic k evangelium ani přidat, ani z něj ubírat. Nemůžou nic ořezávat. Já jsem vám ho přidal a vy se ho máte držet tak, jak jsem vám ho předal. A pochopitelně to platí i dnes, protože my vůbec nemůžeme nic přidat z našeho. K evangelium nic nemůžeme přidat. A Pavel si byl, všimněte si, vědom toho a věděl, jak jim ho předal.
jak postavil ten základ. On věděl, co činí. Proto bylo to moc důležité pro něj a dokonce i pro korinští, aby se ho drželi v této jasné, srozumitelné, neměnné podobě. A Pavel také dává tu možnost, eventualitu. Všimněte si, právě v tom druhém verši jsme četli, ledaže byste uvěřili nadarmo. Velice zvláštní. Leda, že byste uvěřili nadarmo. Je to otázka, co tím Pavel chtěl vyjádřit? Že by vzkříšení neexistovalo? Že by uvěřili a najednou vzkříšení není? To znamená, že Kristus nevstal? To budeme procházet tím textem? A nestaneme ani my? Není právě evangelium? Ale v takovém případě by nebyli ani korinští spasení. Nebyl by nikdo spasen. Vždyť evangelium je také hlavně o vzkříšení. A víme, že Pán Ježíš Kristus nezůstal v hrobě. Víte, Pavel tímto hodnocením poukazuje na to, že někteří, kteří byli v Korintu, kteří možná byli a slyšeli evangelium, oni možná uvěřili pouze povrchně. Aniž by skutečně byli spaseni. Tedy uvěřili, aniž by byli znovu zrozeni. A teď možná se zarazíte, počkej, tak jako je možné uvěřit a nebýt spasen? Je možné věřit a nebýt spasen? Je to vůbec možné? Podle Božího slova zřejmě vidíme, že ano. Zkusme nad tím přemýšlet. Je to možná těžší pro nás, ale zkusme nad tím přemýšlet. Možná, že někteří korinští ve sboru uvěřili naprosto stejně, jak o tom čteme ve víře démonu. Vzpomenete si? V listu Jakuba, 2. kapitoli, 19. verši, tak čteme, ty věříš, že jeden Bůh? Dobře činíš. Také démoni tam uvěří, avšak chvějí se. A tak si řekneme, jaký je v tom problém. Tak vidíme, že tedy nestačí pouze znalost obsahu pravdy. Démoni znali, kdo je Bůh. Nestačí pouze znalost pravdy. Také nestačí pouze souhlas s pravdivostí faktu. Démoni dokázali a dokážou přiznat, Bůh je stvořitelem. Přiznat fakt. Ale tady musí být ta další věc, což u démonů pochopitelně není. Ta pokorná důvěra v pravdu a dokonce podřízení se jí. To u démonů nikdy nebude. Oni samozřejmě budou, je tam znalost, obsah pravdy, souhlas s tím, že to tak je, ale oni se nepodřídějí. Není tam ta důvěra. Člověk může být přesvědčen, že evangelium je pravda i dnes, ale nemusí milovat Boha a Pána Ježíše Krista a nemusí být znovu zrozen. Může pouze odcházet s plnou hlavou faktů, kterých bude přesvědčen, ano, je to tak, ale bez proměny lidského srdce. A to je přesně ten odkaz, kdy čteme, což pak jsme ve tvém jménu spoustu věcí. A Pán Ježíš říká, já vás neznám. Odejděte ode mě, činitelé nepravosti. Protože důležité ne, že my známe Boha, že známe, pochopíme, ale že Bůh nám proměnil naše srdce, že nás znovu zrodil. Skutečný znovuzrozený věřící to nejenom intelektuálně chápe, uznává osobu, dílo Pána Ježíše Krista za pravdivé, ale také se pevně drží a důvěřuje, v lásce následuje Pána Ježíše Krista, pokořuje se a podřizuje se jemu, což démoni určitě nemůžou činit. Víte, ono celkově Pavel v tomto oddíle potvrzuje a pozbuzuje korinské, aby se drželi pevně evangelia. Vždyť nic nového, jak jsem říkal, jim nezvěstoval. Nic jiného. Ale byli někteří Korintu, kteří zpochybňovali vzkříšení. Vzkříšení z mrtvých. A tím pochopitelně zpochybňovali vůbec celý základ evangelia. A proto Pavel nemohl mlčet. Proto musel i psát tyto věci. A víte, je to úžasná milost, že i nám osobně někdo v daný čas zvěstoval evangelium. Ale víte, i když my jsme slyšeli evangelium, možná, a to bylo na začátku naší víry, když jsme vstoupili do vztahu s Pánem Ježíšem Kristem, také to znamená, že my máme i dnes si navzájem zvěstovat evangelium. Zvěstovat evangelium neznamená pouze na začátku víry,
aby jsme řekli zase evangelium, zase to samé. Jak jsem říkal na začátku, my máme skrze evangelium řešit a vidět všechny věci. Skrze Krista. My si musíme navzájem neustále připomínat evangelium. Protože jestliže v nějakých věcech selháváme, tak to znamená, že z našeho pohledu se ztrácí osoba, dílo Pána Ježíše Krista. Že jsme se neukřižovali sami sebe. Nedíváme se potom na Krista. My máme být těmi, jak apoštol Pavel pozbuzoval, stát, přijmout, držet se evangelia. My musíme si neustále navzájem kázat a připomínat celé dílo, které Bůh učinil v Pánu Ježíši Kristu. A evangelium by mělo být vždycky středem všech našich oblastí. Protože, věřím, my jsme neuvěřili nadarmo. My nepatříme mezi ty, kteří uvěřili nadarmo. Že jsme jenom odcházíme s intelektem, že jsme to pochopili, přijali. Ale že podle toho také s vírou chceme žít. A proto vidíme, že my jsme povoláni, dokonce posláni, abychom tuto dobrou zprávu, tuto dobrou zvěst šířili dál. Protože to je něco, co by nás mělo naplňovat radostí. Že už nejdem na soud, ale že jsme přešli ze smrti do života. Že očekáváme to vzkříšení, kdy už navždy budeme s Pánem. A my máme tu milost zvěstovat, oznamovat, připomínat všude, kde jsme, být tím světlem a solí. A věřím, že Pán nás k tomu připraví a vyzbrojí, kdy nám otevře naše ústa i naše srdce. Stejně tak, jak to učinil Bůh skrze apoštola Pavla bratřím a sestrám v Korintu. Jaká úžasná výsada. Evangelium to nejsou pouze Marek, Matouš, Lukáš, Jan, ale evangelium je to, co jsme nesčetli. Na něm stojíme, jeho se pevně držíme a skrze něj jsme zachraňováni. Jaká úžasná věc. My si to neustále potřebujeme připomínat. Jdeme do zemdlení, připomeneme si evangelium. Máme nějaké věci, řešme to skrze evangelium. Hleďme na Krista a na to, co on dokonal, co on nám odpustil, kde dnes můžeme z jeho milosti být. Jemu buď za to sláva, chvála, úcta i dík. Amen.